Plants vs Zombies. Akrát jsem, protože jsem to čekal. Mám další 2 trávičky. Umělé trávy. Máme 0, máme nic. Aha. Taky nic. Musíme čekat. A jestli nám něco udělá, nebo něco udělá, a nebo něco neudělá, a nebo něco udělá. Nebo zase něco udělá, já nevím, co ještě další, nebo zase něco udělá, nebo něco neudělá. Nebo zase něco neudělá, třeba se sajít, co se mi to udělá. Takže tady pozbírám kytičky, tady jsem zombíček, tady ho zabiju, vezmu si další kytičku, zatím ještě nic, jo, já jsem zavěděný, a něco to bylo nějaký 2D. Pozor, vezmu si další lžičku nektaru. Ano, další lžičku nektaru. Další lžička nektaru. No není to fajn. Já bych řekl, že jo. Že to je to. Co bylo, Jirko? Jirka, co to bylo? No. Dos. Konkrétně. Další volá. Tohle už je pokročilá. Než střílíme to jako někdo. Jako někdo, kdo nezná světování. Ano, my neznáme světování. Máme další co? Máme ty 2 neznalce, kteří mají rádi neznalce a neznalce, kteří mají rádi další neznalce a další neznalce, kteří mají rádi další neznalce. Takže dáme si další level, budeme mít určitě další, ne? Ne. Máme už zabýho, dám toho čepičku na hlavě. Ten, co nás nemá rád, ano, toho myslím, a toho čepičkáře. No, 3. level. The zombies are coming. No takže jo, oni útočí, jo. Já jsem se teďka vyspal. No, tak se tohle teďka bude blbý, protože nevím, dost sluníček. Než máme dost sluníček a jdeme tady zabít tady toho. Nějaký co, nějaký babe. Že tady toho bude hodně určitě. Ne, nebude. Jo, bude další zvuk. Na kterou se já těším. Teď tady jdou rychle. Určitě možná netrvá, a možná další. A možná další, jo. Co víte? Třeba další. Já tady dám další slunečnicu. Sice to nedělám takhle dobře, ale jak to přesně dělat musím. Je ten silnější druh. Tohle je bridge. Mě to jedno. Jo, jde to lepší.
Slyšíte mě mluvit francouzsky, je to lepší. Takže tady to teda říkala, my máme 5 minut, to přijám. Několik 5 minut. A to bude kolik? 3 minut, ne? No jo, je to. Jsem ještě jednu, prosím vás, ještě aspoň jednu. Jo, ještě. Dneska ne? Takže máme 3 a 3 dohromady je 3 a další 3 je kolik? Já jsem 3, ne? Další pistolka. Máme další buřana, tady máme nějakýho paratezera. Tady nějakýho nohslecha, nebo pichslecha, nebo rozchlecha, nebo vajslecha, nebo kuschlecha, nebo xlecha, nebo ukkycha. A já se pro dnešek loučím. Video nazdar, nazdar. Tak čau, wiku.